nedělalo, nezasahovalo se do toho žádným způsobem. Vidíte ten výsledek, že je, jakoby, jak jsme diskutovali, včera se tam někdo ptal, jak to vypadá, když se to vyklidí a jak to vypadá, když se nevyklidí. Jo, to, co jsme viděli tam pod tou cestou, pod tím kanálem, kde se to vyklidilo, tak to vypadá trochu podobně jako tady. Jo, ale tady je ten rozdíl v tom, že jednak je to tady víc kamení, ty půdy jsou měkčí a hlavně tady nikdo do toho nezasahoval. Tady ty stromy odumřely a ty stromy se rozpadly a ta obnova, která pod tím je, vidíte tady jedly, tadyhle nějaká 6-metrová jedle před náma, tadyhle další jedle. Jsou tady břízy, jsou tady smrky. Tady samozřejmě buky moc nebudou, jo, protože je to kamenitý, je to hodně mělká půda, hodně kyselá, to se buku nežíjí. Na rozdíl od tam těch míst, že, které byly prostě trošku víc zazemněný, byly tam hlinitější ty půdy, tady je to prostě málo mocnost půdy, takže tady spíš ta jedle. Je tady bříza a je tady jeřa. Nevím, uvidíme. Proto, aby ta semena vyklíčila a scházela, tak ty semena tam prostě jsou a čekají jenom na to, až se otevře ten porost, až se ty podmínky změní, až tam bude víc světla, víc tepla a oni budou moc, ty půdní podmínky se taky změní a oni budou moc vyklíčit. Takže tomu se říká takzvaná semená banka. Takže v těch smrkových porostech tohle to funguje, ty semena tam jsou přítomný, ale čekají na tu příležitost, kdy budou moct ty podmínky, které nastanou v nějaké konstelaci, využít a budou moct se vyklíčit a vyrůst. Takže některé ty semenáčky tady byly třeba ještě předtím, než se to rozpadlo, ale řada z nich vznikla právě po tom velkoplošném rozpadu, takže tady byly ty semena a ty se uplatnily. A nebo samozřejmě tady byly ještě nějaký stromy, které plodí.